Úspěšný vědecký pokus zlínských středoškoláků. Během několika dní vypočítali nekonečné číslo pi na biliony desetinných míst. Využili k tomu výkonné počítačové servery. Nejslavnější matematická konstanta udává poměr obvodu kruhu k jeho průměru. Běžně se ale používá i k testování výkonu počítače. Zadám jedničku a dáme to třeba na 25 milionů desetinných míst. Pro člověka sice nepředstavitelné, počítači, ale na výpočet takového čísla pi stačí pár sekund. Když chceme testovat nějaký počítač, jeho hardware a software, tak právě se to zkouší na čísle pi, protože pro výpočet pomocí počítače je i pro ten počítač poměrně náročné. Když si řekne číslo pi, většina lidí si představí tuto hodnotu 3,14. Víc než 0,2 místa, ale většinou potřeba nejsou. Delší zápis čísla pi se používá hlavně pro přesné výpočty, například v architektuře nebo v kosmonautice při výrobě různých raket a součástek. A toto už je číslo pi vypočítané na 35 desetinných míst. Právě tolik spočítal německý matematik Ludolf van Kalen. A právě po něm se také někdy číslu pi říká Ludolfovo číslo. Na výpočtu si studenti chtěli hlavně vyzkoušet práci s hardwarem, ke kterému se běžně nedostanou. Jeden server stojí i 140 000 korun. Středoškoláci ho na svůj projekt získali zadarmo. Všechno vlastně, co nám vlastně dává výpočty, tak jsou vlastně ty procesory a ty ramky, kde se to ukládá. Nebaví nás učit jenom prostě ty textové procesory a grafické editory. Chybělo nám něco víc, něco, co bychom mohli zkusit. A zkoušet chtějí dál. Na počítači teď pracují na výpočtu křivky, která vyjadřuje nekonečno. Doufají, že tím dosáhnou až na světový rekord. Jan Sádovský a Václav Vohlídal, Česká televize.